Vážené dámy a pánové, konečně je tady zařazen po našem dvouměsíčním volání bod na téma strategie zvládání uprchlické vlny, strategie vládní. Ale musím tedy s hrůzou konstatovat, že to, co jste nám tady teďka vytiskli, 4 A4, toto je strategie zvládání uprchlické krize, kdy tady máme přes 300 tisíc uprchlíků z Ukrajiny. Tak vy tady máváte materiálem, proč jste nám ho tedy nevytiskli a nepředložili tak, aby jsme si ho mohli prostudovat v klidu. Ale já jsem se seznámil taky s tím materiálem blíže. A když už teda jsme u toho, tak tady například píšete o opatřeních, která byla doporučena pro zrušení. A vy píšete, že chcete zrušit to, že by se měly zavádět povinné zdravotní prohlídky ukrajinských dětí před nástupem do základních, středních a vysokých škol. A zdůvodňujete to tím, že se minister zdravotní zaměří na nějaké stanovení pravidel pro poskytování první lékařské prohlídky u poskytovatele zdravotní služeb. Ale oproti tomu, tak tomu teda nerozumím, protože hygienici se, oproti tomu je tady článek na serveru iDnes, kdy se hygienici bojí návratu dětské obrny. Hrozí její zavlečení z ciziny v souvislosti s migrací Ukrajinců do evropských zemí, včetně České republiky. A cituju z toho článku. Nemoc může vést u části nakažených k trvalé invaliditě nebo i k úmrtí. Informuje o tom iDnes. Proto nově začali čeští hygienici nabírat vzorky vody ve Zlíně a Olomouci. Pokračovat se bude i v Jihlavě a Pardubicích, uvedla hlavní hygienička Pavla Svrčinová. Ačkoliv přenosná dětská obrna byla v České republice dávno vymýcená očkováním, které začalo v roce 1957 a pokračuje dosud, odborníci varují, že se tato infekce může kvůli statisícům ukrajinských migrantů, které přijala bez jakékoliv strategie vláda Petra Fialy z ODS, v naší zemi znovu objevit. Podle odborníků sice není důvod panice, ale doporučují chránit děti očkováním. V souvislosti s ukrajinskými migranty vzbuzuje obavy také hojný výskyt tuberkulózy, HIV, spalniček a žloutenky na Ukrajině. A vy tedy ve světle těchto dnešních informací, vy v tom vašem materiálu, pane ministře vnitra Rakušané, navrhujete zrušit povinné zdravotní prohlídky ukrajinských dětí před nástupem do základních, středních a vysokých škol v České republice. Takže to je otázka číslo 1, kterou na vás mám, protože občané nám masově píší a mají obavy o své děti. Takže jak to teda bude? Takže to je první otázka na pana ministra. Druhá otázka, protože vím, že máte vystoupit po mně, proto já jsem chtěl vystoupit i hned, aby jsme se dostali ke konkrétním už odpovědím na tyto otázky. Tak občané se ptají, kde tedy budou ty konkrétní lokace pro umístění těch nepřizpůsobivých romských ukrajinských uprchlíků. Pane ministře, jestli byste to mohl přestat tajit a říct jasně, v kterých městech a obcích se to plánuje. Jestli byste vyjmenoval ty města a obce. Zatím tedy, co uniklo do médií, tak jste říkal něco ve smyslu, že to má být někde v Jihomoravském kraji a na Vysočině. Přičemž v médiích se psalo, že je to až 1500 osob. Ano, například Vyškov. To víme, že tam už si stěžuje ten starosta na to. Jo? A to znamená, oni chtějí bydlet ve velké skupině, což já vůbec nechápu, proč tohle to řešíme. Já jsem myslel, že jsou to váleční uprchlíci v problémech. Takže vy by měli být vděční tedy za nějaké ubytování. A takže já bych vás chtěl požádat v té druhé otázce. Řekněte prosím napřímo, kde budou ty lokace. Protože občané se toho strašně bojí. Aby bylo jasné, kam je chcete umístit. My za SPD říkáme vyhostit například do Maďarska, když mají maďarské občanství, vy jim hledáte ubytování a až teď jste říkal někde, že budete jednat s maďarským ministrem vnitra. Opožděně, protože nemáte koncepci, tak už jsou tady. Jo, a asi se všichni shodneme, že jsou to lidi, takže není nějaká pračka lednička, kterou pak v rámci sběru vyhodíte na ulici, ale teď jste prostě zadělal celé České republice na problém, zadělala vaše vláda. Takže to je moje otázka číslo 2. Já mám ještě taky otázku číslo 3, než to zhodnotím, řekl bych, trošku v širším kontextu. Jak to bude, pane ministře, ve školách? To je moje otázka číslo 3, pane ministře, víte, Rakušané.
hnutí STAN. Protože dneska už je situace taková, že například ředitel základní školy Chelčického v Praze 3, kam já jsem chodil z okolností na základní školu, tak už říká, že všem zájemcům o to umístění do té základní školy, pane ministře, já vím, že máte hodně práce na mobilu, ale doufám, že mě slyšíte. Dobře, píšete si poznámky, takže férově to tady opakuju. Takže já jsem tady říká, že nemohli ani, nebo všem zájemcům nevyhověl, nedokázal ani vyhovět z toho důvodu, že, cituji, jinak bychom se velmi rychle stali školou s převahou žáků z odlišného jazykového prostředí. Už i tak jsme měli ve třídách kolem 25% žáků, kteří se narodili v rodinách s odlišným mateřským jazykem. Takže vám to připadá v pořádku se vás si zeptat za prvé, že v Čechách budou vznikat třídy, kde většina je cizinců a menšina jsou žáci, kteří se narodili v rodinách, kde je český jazyk mateřským jazykem. Říká to ředitel základní školy Chelčického v Praze 3, to je tady u Olšanského náměstí a pod Florou. A jestli vám to připadá v pořádku, tenhle ten vývoj, co jste tady udělali. A jak to chcete řešit? Protože například starosta městské části Praha Kolovraty říká, cituju, osobně se domnívám, že integrace do běžných tříd není ideální. Školy na jihovýchodě Prahy jsou přetížené. Další tady mám informaci, že ve školkách nebude dost míst pro mladší děti, pro mladší české děti. Protože už v roce například, protože ten problém kapacity mateřských škol existuje dlouhodobě a například v roce 2018 odmítly školky přímo podle údajů školní inspekce každé třetí dítě, přičemž více než třetina z nich byla mladší 3 let. Takže jak to chcete řešit, když už teď kapacity nejsou? Logicky počet učitelů je dán, nebo těch vyučit pedagogů, řekněme. Tak jak to vlastně chcete řešit? Takže to je třetí oblast. Jak? A znova zdůrazňuji, že plnou odpovědnost za veškeré problémy spojené s tou vlnou nese vláda Petra Fialy. Nikdo jiný tady není, kdo nese odpovědnost za všechny ty problémy. Jo? My jsme na to upozorňovali od začátku. Takže to je třetí oblast mojí otázky. Jak to tedy bude s kvalitou vzdělání? A budu pokračovat, ještě to rozvinu. Mě zajímá, jak to bude s kvalitou vzdělání pro české děti? Protože nám píše obrovské množství občanů a opravdu obrovské. Takže já pokračuji v těch otázkách, pane ministře. Protože logicky, když se zvýší počet dětí ve třídách a počet učitelů je plus minus stejný, pár ukrajinských pedagogů to samozřejmě v úvozovkách pár to nezachrání, že tam vlna je tak masová, že to samozřejmě neřeší situaci. A logicky vzniká situace, že ve třídě bude více žáků. Na stejné množství učitelů, nebo na jednoho učitele v průměru. Do toho stoupne počet žáků, kteří neumí česky. Takže logicky z toho rodičům vyplývá, tak jak mi píší, a logicky to samozřejmě je, tak klesá kvalita výuky pro české občany. A vy říkáte, vydržte to, musíte to vydržet, musíme pomoct, ale nám píší lidé, kteří se obávají o snížení kvality výuky našich dětí. Takže otázkou je, jestli dokážete zaručit, a to nedokážete, protože to je jasné, aby neklesla výuka pro české děti. A nebo řekněte na rovinu, vážení čeští rodiče, já, jako vy, ministr vnitra Vít Rakušan, vám říkám, že to musíte vydržet, jakou jsem slyšel od vládních představitelů. Prostě to musíte vydržet, že budou mít vaše děti horší výuku. Takže mě zajímá, jaká je strategie v tomto. Jo? Takže to je oblast školství. Oblast zdravotnictví. V České republice je cirka 2000 pediatrů, dětských lékařů. Už před více než měsícem, nebo třeba před měsícem, ta asociace pediatrů řekla, že už před měsícem nebo před měsícem a půl v tom stavu toho počtu těch uprchlíků sdělili, těch ukrajinských migrantů, že v průměru by každý ten pediatr, tak já počkám, než se pobavíte teda, že já jsem myslel, že jste ten bod tady odsouhlasili z toho důvodu, že byste nám rád odpověděl na ty otázky, ale jestli pan Cogan z Nové Paky, předseda klubu STAN, jestli mu připadá tohleto důležitější, tak já nevím, proč se to pak svolává ten bod. Takže prosím vás, já jsem vás chtěl požádat, jestli byste teda řekl, protože ty dětský lékaři, jo, takže tady 2000 pediatrů,
ta Asociace dětských lékařů už sdělila, že na tento počet uprchlíků by museli zjít do databáze cirka o 50 dětí navíc na jednoho lékaře. Ale to už je údaj, kdy to říkali asi před měsícem a půl, že jo? Takže od té doby samozřejmě ten počet ještě narostl. Jak víte, tak průměrný věk pediatrů v České republice je velmi vysoký. Je to kolem 60 let. To znamená, a není, takže je tam samozřejmě určité fyzické možnosti, jsou časové, není možné ordinovat 15 hodin denně. A hlavně ten trend, když říkáte strategie, tak pediatrů logicky bude ubývat vzhledem k věku, ale těch dětí tady touhletou vládní nestrategií nebo tím, že jste to nedomysleli, tak vlastně ten nápor na to u dětských lékařů bude samozřejmě čím dál větší. Jo? A teď doufám, že se tady nebudeme obviňovat z toho, kdo chce pomáhat, kdo nechce. SPD tady jasně řeklo. Jo? Skutečným válečným uprchlíkům, které teď teprve dneska přiznáváte, že někoho budete identifikovat konečně, nebo že to zadresníte od více než dvou měsících a po velkém tlaku opozice, tak my říkáme, pomáhat přiměřeně, pouze na nezbytně nutnou dobu, v tom už se lišíme od vlády, jako SPD, a po ukončení toho konfliktu, aby se vrátili zpátky budovat svoji zemi, protože i teď na drtivé většině území válka neprobíhá, takže bydlení tam je. A samozřejmě to, že je to chudší země, no tak to prostě je a to je prostě fakt a tak to prostě ve světě chodí. Takže to nemůže být na úkor občanů České republiky přeci toto. Takže my odmítáme, aby se zhoršovala zdravotní péče, sociální podmínky a školství pro naše občany na úkor nezvládnuté vládní činnosti. Takže to, co se ptám, je, jak to bude u těch dětských lékařů. Protože, pane ministře Nitra Rakušané, vy si to evidentně neuvědomujete, to, co jste tady předvedli ty dva měsíce. To není o tom, kdo chce pomoct, nepomoct. Je to o tom, že občané se můžou se začít během krátké doby bouřit. A řada občanů už to v nich vře, protože se začíná čekat u lékaře. Začnou se postupně odkládat výkony. A protože vy to prostě děláte jak amatéři a diletanti, nebo nevím, jestli jak, nebo jste takový, to asi vyhodnotí už divák, podle mě to děláte, že to nemáte vůbec promyšlený, připravený. A říkám, když by to bylo, tak náš návrh jsme řekli tady. Jo? Já vás poprosím, abyste nepokřikovali na pana předsedu. A ještě to tady řeknu taky. Jo. Prosím, pokračujte. Tady pan Gazdík na mě tady volá, co navrhujeme mi, teď vám to říkám. Já jsem pořádek sjednal, pane předsedo, prosím, pokračujte. Tak, takže já řeknu náš ten principiální návrh, samozřejmě, já to tady zopakoval i médií 100x, že Petr Fiala říká, že počítá s tím, že tady zůstanou ti ukrajinští migranti. Předseda poslaneckého klubu ODS Marek Benda, i tady pan Vít Rakušan, předseda hnutí STAN a ministr vnitra. A premiér Fiala taky říkal, že máme brát všechny. Takže to je strategie vlády. A versus to řeknu, jaký je návrh SPD, tak už to zopakuju. Pouze přiměřená pomoc na nezbytně nutnou dobu a po ukončení konfliktu může tam být nějaké přechodné období, tak by se měli všichni vrátit do České republiky, neprodlužovat víza, krátce řečeno už. Jo? Tady vy mluvíte o integraci. Já říkám, že by se integrovat neměli, protože bychom měli počítat s tím, že se vrátí. A navíc většina toho území není ve válce tam. Jo? A už se tam taky vrací. Mimochodem, všimli jste si, jak se zvýšil počet ojetých aut v České republice. Jsou to oficiální čísla. Proto se zvýšily i ceny ojetých aut v České republice, protože obrovským boomem rozkvetl obchod s ojetými autami, protože prezident Zelenský odpustil daň za dovoz aut. To znamená, vlastně do té země, z které teda utíkají ty uprchlíci, se masově začaly dovážet auta. To znamená, jediný v podstatě větší majetek, co by teda ty uprchlíci měli mít teoreticky, když tedy říkáte, že tady chodí všichni tady s igelitkama a takhle, tak oni ten svůj majetek, který teda by měli teda ze zoufalství si nakupat ojetá auta, tak masově se dováží na Ukrajinu a jsou fronty na ukrajinsko-polských hranicích s těma kamionama plně naložený ojetýma autama a dováží na Ukrajinu. No logicky se člověk musí zeptat. Tím nezlehčují situaci. Takže v jaké situaci je ta většina té země, když ten jejich cenný majetek v té chudé zemi si tam v klidu dováží a rozkvetl ten to obchod a ty ojetá auta tam v klidu se tam prodávají a dováží si ho tam na Ukrajinu. Takže že vy jste to udělali úplně neřízeně, už máme více než dva měsíce pryč,
A teď máme tady skoro 400 tisíc uprchlíků z Ukrajiny, kteří mnozí ani tu pomoc nepotřebovali. A opět mi občané píšou, že tady vidíme, já jsem je viděl mnohokrát, super luxusní auta s ukrajinskými značkami. A je otázkou, proč ti lidi teda neprodají to auto za miliony korun? Jsou nejnovější modely Audi A8 třeba, jo a podobně, za miliony korun. A z toho by si přeci mohli platit, pakliže potřebují nějaké výdaje. Takže to všechno vyděláte prostě úplně nahodile, neadresně. Jo, a lidé si stěžují na to, že ty poznávací značky jsou třeba ze západní Ukrajiny, kde válka není. A znova, já bych vás rád, pane ministře, požádal, abyste neobviňoval tady SPD z toho, že jsme nějaký neomakový. Pojďme věci řešit věcně ty věci. Já čerpám z otázek, co mi píšou občani. Jo? A ani jedna z těch otázek není, že mi napsal jeden občan, to vás můžu ubezpečit. Je to všechno v řádu minimálně desítek až stovek, co tady zmiňuju. Takže ta adresnost je samozřejmě problém. Jo? To znamená, já se zpátky vrátím k té zdravotní péči. Takže co uděláte v okamžiku, a už se to děje, že lidé, a píšou mi občané, týká se to i stomatologů a dalších, že říkají, my ty Ukrajince musíme vzít. My máme pokyn nějaký, bylo by dobré to vyvrátit nebo potvrdit, že ty Ukrajinci se mají brát a čeští občané potom čekají. Jo? Jo? Nebo protahuje se prostě, zhoršuje se dostupnost zdravotní péče pro naše občany. Takže co s tím chcete dělat? Zatím jsem od vás slyšel jenom, musíte to vydržet. Jo, ale tohle to nebude fungovat. To se vymkne z rukou v té české společnosti. A neříkejte, že tady Okamura tady schválně straší a rozděluje společnost. Jsou nesmysly. Tím to neodálíte, ten problém. Je potřeba mít strategii, jasnou strategii, jakým způsobem to chcete komunikovat a dělat. Aby tomu rozuměla většina občanů České republiky, nebo všichni nejlépe. Takže můžu vám říct, že ten problém samozřejmě začne od září, protože začne mnoho těch ukrajinských migrantů, těch dětí, začne chodit do těch českých škol a samozřejmě vznikne pnutí. Vznikne pnutí a už to pnutí vzniká. Takže je potřeba, abyste jasně pojmenoval, jak to bude a co s tím budete dělat. My jsme řešení navrhli. Jestli ale to řešení na vás, vy jste se domluvili, že budete ve vládě, vy jste říkali, že to zvládnete, takže nemá smysl to házet na opozici, protože plnou odpovědnost nesete vy. Takže to je ohledně teda škol. Já ti otázek mám samozřejmě, bych to mohl upřesňovat dlouho, ale chci vám dát prostor. Takže pak je to ohledně těch, to jsem mluvil o těch romských nepřizpůsobivých uprchlících. No, je to samozřejmě problém. Ještě bych rád poznamenal, že průzkum agentury STEM, který vyberete na lehkou váhu, ale já plně se potvrzuje to, co předtím varuju už 2 měsíce, že 70% obyvatel má za to, že příchod uprchlíků z Ukrajiny povede k oslabení sociálních jistot českých občanů. Ano, my jejich obavy sdílíme, proto tady taky na vás 2 měsíce tlačíme, ale je to tak, když hrách házíme na zeď. Takže vy byste měl, pane ministře, opravdu nevít 11 nebo 10% voličům stána nebo 30 nebo kolik vy máte procent dohromady koalice Spolu a vaše vláda, 40-40%, nevím, to teď není důležitý. Ale tady je 100% občanů, jo, je tady přes 10 milionů občanů, nebo 10 milionů cirka, nebo kolik to je přesně, teďka z hlavy nevím, 10,5. A vy byste měl 70% z nich, to znamená odhadem 7 milionů, dobře, jsou v tom i děti třeba, dobře, jo, tak teď se nechytejme za slovo, tak má obavy. A vy byste jako ministr vnitra a i premiér Fiala měli tyto obavy jasně vyvrátit. A neděláte to. Jo? Ale vy vyvrátit je můžete, jestli můžu doporučit jednu věc, pouze konkrétními kroky. Tady to už hezkýma řečma to fakt nevyvrátíte. Nebo fůzovka hezkýma. Mně ty vaše řeči samozřejmě vůbec hezký nepřipadají, protože je to alibismus úplný a jde to úplně mimo realitu. Pochopitelně tady, co si také lidé píší, že ta dávka, ta humanitární dávka, kterou vláda dává 5000 měsíčně na osobu, kterou vy jste se rozhodli, že bude čerpat se i opakovaně, takže je vyšší než na Slovensku a v Polsku a Maďarsku například, lidé uvádí. Tak jestli byste to vysvětlil, protože ve svých podkladech mám, že Slovensko je cirka 1700 Kč měsíčně na osobu dospělý, Polsko jednorázová dávka 1580 Kč přepočtu z těch zlotých, tak jak to teda vlastně je a co je ten důvod, že vy takhle přeplácíte ve srovnání s jinými zeměmi, nebo jestli to má nějaké důvody, nebo jestli je to něco širšího.
že takhle to funguje. Vy jste tady, pan ministr Jurečka, někde říkal, ministr předseda KDU, ČSL, práce sociální věcí, že prý ti nepřizpůsobiví romští uprchlíci nedostávají ty dávky. Tak to je evidentně, někdo lže. Někdo tady lže. Ale je to někdo z vládní koalice, to v každém případě. Protože hejtman Grolich za Jihomoravský kraj, který je lidovec, tak říká, že mají vízum třeba na měsíc, cituju, takže jim byla vyplacena dávka. A dále říká, cituju, že jakmile jim vyplatíme 5000 korun, často sednou na vlak a odjedou. Netuším, jestli pak jedou do jiného kraje státu nebo zpátky na Ukrajinu. Nejsme schopni to dosledovat. No to v tom máte pěkný bordel teda. Ale nejhorší je, že je to za veřejný peníze. Kdyby to bylo za vaše, tak je mi to šuma fuk. Ale je to i za peníze voličů SPD. A to k tomu už mlčet nemůžeme, protože vy teď využíváte i peníze voličů SPD z daní. Minimálně peníze více než 500 000 voličů SPD, kteří nesouhlasí s vámi, že takhle vlastně využíváte jejich prostředky. Přestože vás nevolila většina občanů České republiky. Jak víte, že 1 000 000 hlasů propadlo pro ty strany pod 5%. A navíc tady ten hejtman Grolich z lidovců, takže váš tady koaliční kolega, říká, že nemůžou odmítnout ty nepřizpůsobí migranty. Takže ty kraje nemůžou odmítnout. Vy jste přinutili občany České republiky i vedení krajů, aby vzali, nuceně museli přijmout ty nepřizpůsobivý romský migranty. Přitom nepřizpůsobivých tady už máme dost. Naposledy před 14 dny jste zamítli zákon SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Chápu, vy nepřizpůsobiví, podporujete vaše vláda, my jsme proti. Ale bylo by dobré teda férově říct, kam je chcete nastěhovat. A co s tím teda dál bude. Takže to mám tady další otázky. Další, zaměstnanci úřadu práce. Ty jsou, já mám interní informace samozřejmě, ale vy je máte určitě taky, možná, nevím. Mně připadá, že máte hlavu v oblacích všichni v té vládě. Někde na Marzu, nevím kde. Ale ne určitě na zemi. Tady, že byste tady reflektovali ty problémy. Tak úřady práce, vy jste jim naložili mnoho práce navíc po nástupu vaší vlády a oni bez nějakého adekvátního hodnocení už prostě, když to vidí, to, co se děje na úřadu práce v Brně a podobně, jo, kde prostě jsou úplně, prostě to nelze jinak nazvat, než prostě hordy prostě lidí, kteří se ani nemůžou málem vyvrátit ty skleněné dveře, které se tam otvírají, jak se nemůžou narvat ani do těch dveří, jak lační po těch dávkách skupiny těch nepřizpůsobivých. A každý ten člověk je 5000 v podstatě zdaní, když to zjednouším, zdaní občanů České republiky, tak vám to připadá normální tohleto? Já jsem někdy zaslechl slova pana Jurečky, že to mají vydržet. No to je ale otřesný úplně tohleto. Proto já se nedivím, že vám taky občané už přezdívají ukrajinská vláda. A premiér Fialovi ukrajinský premiér. Je to pravda, je to tak. Já mám ten pocit úplně stejný. Protože já do vás vidím zblízka. Takže to je další série otázek, kterou tady mám. A jak říkám, vy tady máme více než 2 měsíce po zahájení toho problému a tady strategie už měla být aspoň dílčí přeci třeba po 14 dnech. Já neříkám hned ten den. Chápu, náhlá situace. Jo? Ale ta strategie za A, už tady měla být dřívejška nějaká. Jo, já mluvím o strategii zaměřenou na ten konkrétně na tyhle tu Ukrajinu, ale za měla být tu dřívejška nějaká, funkční. Protože v případě, že tady od roku 2015 už jsou migrační vlny, tak tady mělo být připraveno něco. Připraveno to není. Už máte půl roku většinu a nic. A teď na co zase čekáme 2 měsíce. Ale jak mám informace, tak to ve skutečnosti žádná pořádná strategie není. Další věc je, co jsem se vás chtěl zeptat, to se toho taky týká a je to záležitost, která by se tady měla už konečně vyjasnit, protože opakovaně zamítáte tenhle ten náš návrh bodů. A to je, že Evropská komise navrhuje, chystá založit fond Solidarity, ze kterého hodlá financovat poválečnou obnovu Ukrajiny.
A členské státy podle agentury Bloomberg už členským státům už dala Evropská komise najevo, že většinu dlouhodobých nákladů ponesou členské státy EU, včetně České republiky. Tak to by mě zajímalo v tom kontextu, já už se nebudu opakovat, protože už jsem to tady říkal i minulý týden, i dneska odpoledne. Tak jak je to teda ekonomicky? Protože jestli teda my nemáme peníze na... Vy nechcete dát peníze na to, aby se čeští občané měli dobře, nechcete řešit zdražování, čeští lidé se dostávají, čeští občané do finanční nouze. Vy tedy chcete souhlasit s tím, protože pan premiér k tomu mlčí, už jsem ho k tomu vyzýval, ostatní zástupci vlády taky se nechtějí na toto téma vyjádřit. Takže vy chcete zadlužit Českou republiku a naše občany, že se budeme podílet na plánu Evropské komise posílat 100 miliardy eur, doslova 100 miliardy to mají být, na obnovu Ukrajiny? Jako, a tak jak to teda bude? Tak kdo je vaše priorita? Já bych rád slyšel od pana ministra vnitra Rakušana, zdali to odmítete, tento plán. To je moje otázka. Jestli byste řekl, ano, my to odmítneme. Nebo budete mlčet, nebo dokonce souhlasit. A jak vás tak znám, vy neřeknete souhlasit. Vy neřeknete ani odmítnout. Vy to přejdete bez odpovědi. To je můj tip, jak už vás tak znám. Ale my se budeme ptát pořád. Takže dále je to ta záležitost toho soužití. Protože začíná čím dál větší pnutí ve společnosti, pane ministře, kdy opravdu značná část občanů začíná být už alergická na tuto situaci. Ne, Okamura, značná část občanů, mým úkolem je to řešit. Řešit tady ve sněmovně, dobře z opozice, nemáme ty exekutivní pravomoce, ale můžeme tady o tom aspoň na vás vyvíjet nějaký tlak, abyste to řešili, když vy teda jste se domluvili, že budete ve vládě. Tak jak se vypořádáte s tím, jaká je strategie, pane ministře, doufám, že to tam máte napsaný, jak chcete vyřešit sociální pnutí ve společnosti. A hlavně neříkejte, že tady Okamura SPD zbuzuje nějaký vášně nebo rozpolcuje svoje příkopy. To jsou ty vaše řečičky, vaší vlády vždycky, kde odbíháte od tématu. Já vám říkám, že to je vážný problém. Vážný problém. Bude to problém i na trhu práce. A to je můj další dotaz. Jak je to teda na trhu práce, co se týče pracovních příležitostí pro naše nízkopříjmové občany v manuálních profesích, kteří se obávají, že budou ti Ukrajinci vytlačovat? To je potřeba si také říct. Tak. Pan ministr Jurečka za mnou říká, že práce je dost. Pane ministře, to není o tom, jestli je práce. To zase je vidět, že jste úplně, jak jste spadl asi z Marzu. Ta práce musí být také adekvátně ohodnocená. A když tady přijde pracovní síla, mě úplně se divím, že musím základní ekonomický tady úvahy tady říkat ministrovi, ale ve vašem případě se nedivím, že když přijde na trh práce 100 000 lidí, kteří jsou ochotní pracovat za nižší mzdu než naši občané, tak se logicky podseknou mzdy. Mám vám to vysvětlovat polopaticky? To snad není možný, že tohle vůbec tady říká ministr za mnou. Jako, to je úplně neuvěřitelný, kdo tady je ve vládě. Že práce dost, to je vaše odpověď. Ale jde přeci o to, že ti Ukrajinci budou podsekávat průměrné mzdy našich občanů. To jste fakt tak natvrdlej, nezlobte se na mě, prostřednictvím pana předsedajícího. Pane kolego, já vás musím přerušit. Slovo bordel jsem ještě přešel, nicméně... Tak slovo natvrdlý není zprostý, jo? Invektivy tohoto charakteru si prosím odpuste, děkuju. Tak vážení poslanci z koalice, kdyby na mě pan ministr tady v rozporu s jednacím řádem nevolal, takže mi nevyhrožujte, pane Výborný, neukazujte na mě prstem, kdyby váš ministr se choval slušně a ve souladu s jednacím řádem, kde jasně byste měli, že napsal, že poslanci mluví na mikrofon, jo, tak bych nemusel reagovat. Rozumíme si, tak na mě nekřičte. Tak, prostřednictvím předsedajícího, možná si to řeknu na 100krát dopředu. Takže znova říkám, zase si pletete příčinu a důsledek. Já jsem reagoval na to, že na mě pokřikuje někdo ze zadu. To jste ani neslyšel, co tady na mě bylo pokřikováno. Nic špatného, pravda. Jo, ale věcně tedy jsem s tím nemohl souhlasit. Prostě nemluvil pan ministr. Pravda. Takže se uklidněte, protože byste si měli spíš sjednat pořádek nejprve u sebe. A to, že jste poslanče, oslovujte své kolegy prostřednictvím předsedajícího. Ano. Děkuju. A to, že jste bouchali do těch hlavic, to je skvělý, protože to zazní krásně, asi to budou přehrávat občani, že v okamžiku, že já tady bojuju za ty slušní občany v České republice a vy jste uvedli Českou republiku do totálního chaosu a ještě boucháte do stolu, já vás vyzývám, abyste zabouchali teď klidně. Bouchejte pořád při mým projevu. Pojďte do toho.
Protože vy jste ty viníci všech těch problémů, které tady budou letos i příští rok, nebo příští rok. Takže si tady bouchejte, jak chcete, ale já stejně budu dál hájit ze všech sil občany České republiky, ty slušní lidi, co mají rodiny, nemají teďka na to zdražování, protože vy na ně kašlete, to už jsme tady probírali, a budou problémy ve zdravotnictví, v sociálních službách a všude. Takže si bouchejte, jak chcete. Prostě jste natvrdlá vláda, já vám to tady zopakuju, že vám to není jasný. A teď si zabouchejte klidně ještě stokrát. Všichni jste natvrdlí, nejenom jeden. Jste jak z Marzu úplně. Vám to říkám. A teď mě ještě okřikujte. Klidně mě okřikujte znova. Je to tak. Naši voliči nám píšou masově. Jo, vy asi máte na Facebooku, možná máte těch sledujících pár, tak vám možná napíše někdo. Mě píšou do komentářů jenom na sociální sítě, můžete se podívat, 5000 lidí denně. Není to jen tak. A jdu teďka k tomu projevu. Takže vážené dámy a pánové, téma ukrajinských migrantů jsme probírali vícekrát. Tak mě omluvte, pokud některá fakta budu opakovat. To první a zásadní je, že z Ukrajiny se stala ideologie, takže ten, kdo konkrétní nekoncepční vládní kroky kritizuje, je špiněn jako nějaký zrádce. Ještě bych dodal, že poslanci vládní koalice dokonce přitom bouchají do stolu. To ovšem svědčí pouze o tom, že vláda dělá svoji práci špatně a neumí svoje kroky vysvětlovat veřejnosti. To dobré je, že čas nakonec vždy ukáže pravdu, a také to, že obvykle to je zloděj, kdo křičí zloději. Hnutí SPD opakovaně požaduje po vládě předložení strategie zvládání uprchlické krize z Ukrajiny. Naši občané si zcela oprávně na vládu stěžují a zvedá se proti vládě oprávněná vlna nevole. Po více než 2 měsících na základě tlaku opozice tady konečně zástupce vlády, ministr vnitra Rakušan za hnutí STAN, na téma strategie vystoupí. A není to samozřejmě nic pozitivního pro naše občany. Nehledě na to, jaké to vystoupení bude, protože ten problém už tady je. Tady bych ještě jenom zdůraznil, že většina vládních poslanců teďka odešla ze svých lavic, protože je toto důležité téma evidentně nezajímá. Vláda Petra Fialy a ministr Rakušan vše řeší nahodile. Bez konkrétních analýz dopadu na naše občany a naši republiku. Bez dat a termínů. Hnutí SPD jasně říká, že pomoc ukrajinským válečným uprchlíkům musí být přiměřená pouze na nezbytně nutnou dobu a nesmí probíhat na úkor občanů České republiky. Podoba pomoci nesmí ohrozit sociální smír v naší zemi, nesmí vyvolat sociální pnutí a nesmí ohrozit a omezit přístup českých občanů k veřejným službám typu zdravotnictví či školství a snížení poskytování již tak dlouho odkládaných zdravotních výkonů. Ukrajinští migranti by se podle našeho názoru měli po uklidnění situace následně vrátit zpět do své vlasti a budovat svoji zemi, jelikož na drtivé většině území Ukrajiny válka neprobíhá. Pro SPD jsou naši občané na prvním místě. A hlavně by to mělo být, jak už jsem zmínil v úvodu svého vystoupení, adresné. Já nechápu, proč se tady pomáhá, no tak vy to ani vlastně nevíte, protože k identifikaci, vy jste to přiznali, že to nevíte vůbec ve vládě, že jsou tady bohatí lidi v luxusních autech a ti podle všeho také dostávají pomoc. Místo, aby prodali teda ta svá milionová auta, která mají mnohem dražší, než má většina lidí v České republice. Mluvím o těch ukrajinských uprchlících, nebo migrantech. Také je potřeba správně vyhodnotit, a to jsem tedy ještě nepoznamenal v rámci svého dotazu, a to bych se rád zeptal pana ministra vnitra Víta Rakušana, jakým způsobem rozlišíte toho válečného uprchlíka od ekonomického migranta? Protože v podstatě tady dojde postupně a už dochází k tomu přerodu. Protože v okamžiku, že ti uprchlíci jsou migranti, si vybírají, a vidíte, že ty informace kolují už ve veřejnosti, že si vybírají už v Evropě zemi, kde budou mít nejlepší podmínky, tak se to v podstatě mění postupně v ekonomickou migraci logicky. Jo? A teď já bych byl opravdu nerad, aby jsme plynuli přešli do ekonomické migrace tím, že vy budete prodlužovat ty víza a no, já vím, že ta je víza na rok, ale že už můžete připustit, aby se těmto lidem dávali ta standardní povolení k pobytu. A to je prostě problém, protože já si myslím, že by se ty víza měla následně ukončit a ti lidi by se měli tím pádem v podstatě povinně vrátit zpátky na Ukrajinu.
Jo? A já bych potřeboval od vás ubezpečit, od pana ministra vnitra Víta Rakušana, že ta víza nebudou prodlužována, že dojde k té identifikaci, protože většina lidí podle mě bude mít to bydlení tam na té Ukrajině, budou mít tam příležitosti, ale my nemůžeme pomoct samozřejmě tady celému světu. To by Česká republika, to je jako s bárkou, se záchranným člunem. Ten má svoji kapacitu. Nebo se pak potopí úplně všichni. Tak to prostě je. Vládní kritéria pomoci ukrajinským migrantům jsou plošná, neadresná a oproti pomoci českým občanům je vládní pomoc Ukrajincům byrokraticky nenáročná a rychlá. Je to přesný opak pomoci, či spíše vládní nepomoci českým občanům. A to s tím, že nějaká pomoc pro naše občany není ani plošná, ani adresná a je fakticky diskriminační. Kdy český důchodce nebo invalida se pomoci nedovolá. Zatímco tu jsou protěžované skupiny tzv. Nepřizpůsobivých, které jsou v produktivním věku a na černém trhu nebo v kriminální činnosti velmi čilí a aktivní. Tak já bych chtěl v této souvislosti se zeptat, kdo bude mít odpovědnost. Já vím, že tu odpovědnost máte samozřejmě vy, ale jak to teda dopadne, protože se proslýchá, a vy už jste o tom sám hovořil, pane ministře, ovšem opožděně, my jsme o tom hovořili před 2 měsícema, že se nám proslýchá, že tady pronikají na naše území i různý kriminální živly z Ukrajiny. Jo? To znamená, jak to teda bude? Jak máte ošetřeno zvýšenou kriminalitu? Zatím já jsem od vás slyšel, bylo to i na našem jednání společném, že nemůžete zaručit, že tady nebudou taky nějaké kriminálníci nebo nějací lidi. Ale to už po 2 měsících, to už trošku po 2 měsících je malý. Jo? To už je trošku malý. Jako, že už je to trošku jako, že už je nedostatečné. Že je to nedostatečné vyjádření. Takže jakým způsobem budete garantovat bezpečnost občanům České republiky? A já jsem na to upozorňoval, a to mě tady ještě před měsícem a půl honil pořád 168 hodin, který mě chtěl šikanovat za můj výraz, že můžou být tito uprchlíci, část z nich třeba, nebo někdo z nich i bezpečnostním rizikem. Za to mě tady chtěli šikanovat a chtěli mě vláčet médií pořád 168 hodin. No a postupně dochází na moje slova, kdy už i ministr vnitra Rakušan uznává, ano, že mezi nimi, jste to tady někde říkal médií, tuším dneska, včera jsem to četl, že tady může být to riziko, že mezi nimi jsou i kriminální nějaké živly a teď nevíte, co s tím logicky. Takže já jsem měl pravdu, samozřejmě. A za to zase tenhle ten, podle mého názoru, podvodnej pořad 168 České televizi si to zase udělal po svým, aby SPD pošpinil. Takže pravidla pomoci migrantům z Ukrajiny, tak jak jsou nastavená vládou dnes, bohužel podporují primárně ekonomickou migraci. Na drtivé části Ukrajiny se dnes už nebojuje a není problém tam pro případné uprchlíky z válečných míst, tedy z východu, zajistit ubytování. Třeba pod patronací OSN a tak podobně. Většina obyvatel Ukrajiny bydlí na Ukrajině. Drtivá většina obyvatel Ukrajiny z té 45-milionové země zůstává na Ukrajině a bydlí. Takže pod patronací třeba OSN, dokonce tam jezdí i premiéři. Britský premiér jezdí do Kyjeva. Teď tam byla manželka amerického prezidenta, byla na Ukrajině. Včera to bylo v Užgorodu. Takže není pravda, když tam jezdí normálně politici z celé Evropy, dokonce i z USA. Tak jak to teda je? Podle mého názoru lze zajistit bezpečné ubytování na Ukrajině právě třeba pod patronací OSN přímo na Ukrajině. To, co vám taky vyčítám, je, že netlačíte na mírová jednání. Vaším jediným řečením je přijímání migrantů a pak teďka nevíte, co s nimi, vy víte, co s nimi, vy chcete všechny přijmout a způsobíte, tady sociální pnutí způsobujete, ale hlavně vy byste měli nasměrovat to řešení tam, že ukončí se ty víza postupně, najdete na to, že se ty lidi vrátí k sobě do své rodné země, tam by se měly vytvořit nějaké kapacity na to ubytování třeba pod patronací OSN, ale prostě vy říkáte integrace, téměř 400 tisíc uprchlíků a já vám říkám, že to bude velký problém. Protože teď už to vypadá, protože už tady několik set tisíc Ukrajinců žilo, teď jsem přišel, téměř 400 tisíc, takže teď to jasně vypadá, že každý desátý občan České republiky bude Ukrajinec. Každý desátý občan České republiky bude Ukrajinec. A já vám říkám, že to není udržitelné. Že to není udržitelné. Takže já bych byl opravdu rád, abyste se taky zaměřili tímto způsobem.
Dobré by bylo taky, abyste z vaší strany tlačili na mírová jednání, protože o tom já jsem vůbec neslyšel. Aby to... Tak já tady slyším, pane Jakoba, že tady vystoupení, mé vystoupení je prý absolutně nedůstojné. Tak vy jste taky na 3% v preferencích, tak vaši paní Pekarová Adamová je zřejmě důstojnější. Nechme to vyhodnotit voliče. Nechme to vyhodnotit voliče. Pane předsedo, vraťte se k tématu, nereagujte na... Tak ať na mě zezadu nemluví pořád. Oni jsou na nervy, tak na mě pořád mluví zezadu. Nemluví na vás, ale to je... Oni jsou tak nervózní a jo, jako zajímavý je, že když je vyzýváme, aby odpovídali na mikrofon, tak nikdo z nich nejde. Pane předsedo, k věci, prosím, děkuju. No tak proč on nemluví k věci na mě zezadu? Nebo ať na mě nemluví hlavně. Jo, jako pan Jakob, jo, teď to nemluví na vás. Tady pan Jakob, předseda klubu STAN. Tady komentuje zezadu, co je důstojný a co ne. Jo, TOP 09, jo, ano, vy jste mi napověděla, abych řekl, že to není STAN, ale TOP 09, ano. To je dobře, že jste se distancoval od vašeho koaličního kolegy trošku. Tak, a pravda je, že já zase nepovažuji za důstojný to, jak nás tady reprezentuje paní Pekarová Adamová, to musím říct jako opravdu upřímně. A náš volič taky ne. Takže, vážené dámy a pánové, podívejte se například, zkuste se zvednout z kanceláře a podívejte se například na největší bleší trh v České republice. U Elektry. Uvidíte tam stovky ukrajinských migrantů mezi prodávajícími a tisíce mezi nakupujícími. A jak je poznáte? Obvykle tak, že u prodejce stojí obrovský nový skříňový Mercedes a okolo něj je pašované zboží. A pokud jde o drahá auta a množství zboží, není rozdíl mezi bývalým nebo současným nějakým překupníkem z Ukrajiny. Ale je pravda, že mnoho Ukrajinců potkáte v ojetých starších českých autech. Ano, autobazary jsou vykoupené a desetitisíce vykoupených aut míří na Ukrajinu. Pokud jde o tento jev, je to zřejmě cílený projekt, protože, jak jsem říkal, prezident Zelenský zrušil veškerá celá poplatky na jejich dovoz a Ukrajinci auta skupují po celé Evropě a vozí je, světe div se, do své země, odkud uprchli. Je pozoruhodné, že Ukrajinci svůj cenný majetek vozí zpět do své země, odkud zápětí zase uprchnou pro další auto. Nad tím se nikdo z vás nepozastavil? No, vláda se nad tím nepozastavila, my ano. Mimochodem, tady jeden z klíčů, jak poznat, který migrant je v nouzi a který není. Doufám, že dopravní inspektoráty pod panem ministrem Nitra Vítem Rakušanem mají přehled o tom, kdo auta nakupuje a také v jakých autech se tudy projíždí. Ukrajinci tady mohou jezdit zdarma 6 měsíců bez povinného ručení a nevím, jak to je byrokraticky ošetřeno, ale třeba Česká kancelář pojistitelů by mohla některá data poskytnout. A bylo by to fajn, kdyby stejnou pomoc, tedy povinné ručení zdarma, poskytla vláda Petra Fialy třeba našim invalidům nebo seniorům, kteří žijí pod hranicí chudoby. To ale vládu Petra Fialy pochopitelně ani nenapadne. Protože to pojistné, ty náklady za povinné ručení na ty Ukrajince platíme my i za ty jejich superluxusní auta. My všichni, kdo máme auto, neplatí Česká kancelář pojistitelů a je otázkou, zda takový dar lidem, z nich mnozí zcela viditelně pomoc nepotřebují, není za hranou zákona. Vláda totiž tímto způsobem rozdává naše peníze. Nikdo z nás, nikdo z občanů neodmítne nikdy pomoc komukoliv, kdo utíká z válečné zóny na první bezpečné místo. Ale jak chcete lidi donutit k solidaritě s těmi, kteří zcela viditelně zneužívají? Lidé z dceřiné společnosti, Všeobecné zdravotní pojišťovny, z PVZP, což je komerční pojišťovna, která poskytuje zdravotní pojištění cizincům, vám jistě rádi odvypráví, kolik denně odbaví ukrajinských uprchlíků, kteří kupují komerční zdravotní pojištění pro celou Evropskou unii. Nechtějí to české zdarma, protože v tyto dny objíždějí celou Evropu a hledají, kde se jim bude dařit nejlépe. A to je informace od našich zástupců ve vedení VZP. Po majdanském puči proběhl na Ukrajině výzkum, ve kterém více než 70% Ukrajinců řeklo, že pokud by měli možnost, emigrují na západ. To byl jeden z hlavních důvodů, proč se fakticky zadrhly všechny hovory o vstupu Ukrajiny do Evropské unie. Teď jste vy otevřeli brány do kořán. A to nemluvím o tom, že se nemá pomáhat. Já říkám o tom způsobu,
jakým způsobem to předvádíte. Tak jste otevřeli brány do kořán a v zaslepení ideologií odmítáte rozlišovat mezi těmi, kdo pomoc opravdu potřebují, a mezi těmi, kdo si prostě přijeli vydělat. Ne, nezazlívám to Ukrajincům. Ti dělají to, co je pro ně nejvýhodnější. U nás se říká, hloupý kdo dává, ale hloupější kdo nebere. Zazlívám to vám, vládo, premiére Fialo z ODS a ministře vnitra Rakušané z hnutí STAN. Protože cílená pomoc a nejlépe přímo na Ukrajině by byla levnější a efektivnější. Pane předsedo, já vás musím přerušit, v tuto chvíli se v sále nachází paní ministryně, tak pokračujte. Je tady paní ministryně, takže můžeme. Takže to znamená, že těm potřebným bychom mohli dokonce poskytnout více než teď, kdy rozhazujete peníze všem. Takže už jste na mě zase vchystali ten fígl, že jste chtěli, aby tady nebyl ani jeden ministr, abyste mě přerušili. Ale to už tady bylo minule na to ústavní stížnost, tak uvidíme, jak to ústavní soud rozhodne. Takhle jste mě chtěli přerušit u pandemického zákona. Tak pojďme dál. Území, která jsou na Ukrajině bezpečná, mají větší rozlohu než celá Česká republika. Území, která jsou na Ukrajině bezpečná, mají větší rozlohu než celá Česká republika. To je fakt. A lze tu budovat uprchlické tábory s mezinárodní ochranou OSN a i v dohodě s Rusy. A nemluvím o nějakém stanovém městečku. Lze přece vybrat celá bezpečná města a tam pomoci s budováním bytů a infrastruktury. Taková pomoc bude nejen cílená a efektivní, ale také do budoucna pomůže samotné Ukrajině. Protože ty peníze tam nejen zůstanou, ale dokonce se tam zhodnotí. Neprojí se. Druhá zcela zásadní věc je, že pomoc komukoliv nesmí být diskriminační. Vláda nesmí zvýhodňovat sociální pomoci Ukrajince před českými občany. Nevím, co vám provedli čeští důchodci, kteří desetiletí pracovali pro tuto zemi, budovali a dávali peníze do státní kasy. A vy teď z jejich peněz velkoryse vyhazujete peníze na jejich úkor. Nejen před Bohem, ale i před státem je si každý člověk roven. A pokud před vámi stojí stará česká babička, má právo minimálně na stejnou pomoc, podle mého názoru však na vyšší než jakýkoliv cizinec, notabene cizinec, který před sociálku zaparkoval Mercedes nebo Audi. A opět, abychom si nepřekrucovali slova. Samozřejmě vidím, že pan ministr Vít Rakušan už tu není, ale nežádám jeho přítomnost, je to zbytečné, takže je to úplně zbytečné. On to poslouchat nechce, protože vy jste vláda elit, vás nezajímají názory SPD, kterou volilo přes 500 000 voličů, ale v pořadě, my si to tady řekneme a uslyší to občané. Pan ministr vnitra Vít Rakušan prostě odešel. Tak a takže si ani nemůže poznamenat ty otázky, nemůže si poznamenat ty poznámky, nechce si je poznamenat, vládu elit to nezajímá. Takže já budu mluvit dál, ani nežádám přerušení, že tady není. Jo, takže abychom si opět nepřekrucovali slova. Stejné vozovka babce, která přijela s igelitkou z Ukrajiny a nemá kam jít, protože ji na prvním bezpečném místě navzdory dublinským dohodám odmítli, pomozme. Pomoc migrantům z Ukrajiny musí být pouze přiměřená. Pouze na nezbytně nutnou dobu a s tím, že se pak vrátí zpět na Ukrajinu budovat svoji zemi. Premiér Fiala ale říká, že počítá s tím, že tady migranti zůstanou natrvalo. A předseda poslaneckého klubu vládní ODS Marek Benda říká, že má vláda přijímat ukrajinské migranty neomezeně. S tím SPD nesouhlasí. Například parta lidí v produktivním věku, která objíždí Evropu a hledá nejlepší ekonomické kotviště, není válečný uprchlík. Je to ekonomický migrant a rozhodně odmítám, že ho český stát podporoval na úkor českých občanů. Aby ho český stát podporoval na úkor českých občanů. To není xenofobie, to je zdravý rozum, který se většině politiků, taky některým médiím zcela zjevně ztratil. A ku podivu, není to ani ku prospěchu Ukrajiny. Ukrajině určitě nepomůže, když její nejbohatší Pane lidé... Pane předsedo, v tuto chvíli vás už musím přerušit, protože v sále poslanecké sněmovny se nenachází žádný člen vlády a já přerušuju naše jednání na 5 minut.